Ha ha ha! Oktoberfest! Ile tanków wyleci? Dwa. Obstawiam trzy. Mogę.
ještě za chodby, za chodby. To bylo zatím. Kibicujeme ci. I Francisowi. Pomocy. Zrobili nám křivde. Tady vyvadí. Je to si brutální. Mi nedá to přivadit. Tak v momentě. Takže to ještě nebude. Jestem chtěl fanci. Ještě jedna průba? Ostatní.